Cíl na tuto sezónu je naprosto jasný. Dostat se pryč z New York Rangers. Ano, je to tak. Začínáme třetí sezónu v NHL, v nejlepší hokejové lize za Cedníka a cílem je dostat se konečně pryč z týmu New York Rangers, protože jak jistě všichni víte, v tomhle týmu nám to prostě nejde, neklape, nešlape, nedaří se nám to, nechce se nám dařit, nechce nám se nám tady být a prostě nic, takže prostě tak, jde se mrknout. Co já tady můžu udělat? Mám tady strom dovedností, 5 bodů vlastnosti, nenapsali jste mi vůbec nic, co bych si měl vylepšit, takže si vylepším tady něco, co si mi bude zdát, dám si třeba reflexy, hokejka vysoko, ovlivně, jak já tady to jdu si to tady pročíst. Tak, jako první si vylepšíme vlastnost na svém místě, bude mi to stát 1 bod výkonnosti. Je to vlastnost, kdy se mi zlepší vykrývání úhlu a samostatné uniky, to si myslím, že není vůbec od věcí. A jako další, tady si toto ještě, to vykrývání úhlu si myslím, že nebude vůbec od věci ještě jedno. A jako další jsem si říkal, že si buď to vylepším zde přítomnou předvídavost, ale spíš to vidím, že si vylepším tady vyrovnanost a nebo zpamatovat se postřele. Zkusím tam dát spíš tu vyrovnanost, takto, a to je všecko, co si můžu dovolit. Takže takhle, teďka jsme se vylepšili, celkové hodnocení mám 85. No a nás tady čekají teďka několik zápasů v předsezóně, to asi všecko nasimuluju a skočíme až do prvního ligového utkání. OK, OK. Mám tady rozhovor. Zdá se, Danis, jestli s ostatními z týmu New York Rangers na ledě dobře rozumíš. Souhlasíš? Vůbec nesouhlasím. Chci jít prý starýma. Jo, to jo, věřím, že vztahy v týmu jsou naprosto zásadní. Díky tomu se na sebe vám můžeme rádi spolehnout. No, nevím, jestli se na mě můj tým může úplně spolehnout, to si nejsem trošičku jistý. Souhlasím, ale co mimo led, vykážete spolu i po té, co sundáte brusle. Jo, to jo, vlastně mě baví hledat nové aktivity, které vám pomáhají více jako tým jsme. To je skvělé. Myslíš, že vaše vzájemné vztahy se budou dále prohlubovat? Doufám, že ne, doufám, že se co nejrychleji starým dostanu pryč. Jo, ale zároveň v tomhle ohledu nesmíme moc stlačit na pilu, jinak by se to taky mohlo velmi rychle rozpadnout. Ano, myslím, že koncem sezóny od nás uvidíte perfektní týmovou souhlednost. Ne, dám tam tady toto, dám tam tým. Dobrá, tady hodně štěstí, tobě i týmu, díky. Tak pozor, mám tady možnost číslo 1 opět, ale chci vám říct jednu věc. Ono už tady nejde vidět, ale já vám tady teďka uhodím tu grafiku. Předsezónní zápasy se mi celkem povedly. Vychytal jsem tam myslím 4 nebo 5 výher a úspěšnost zákroku jsem měl kolem 95%, pokud si to dobře pamatuju. A dokonce jsem tam vychytal i jednu nulu. Ne, že bych to vychytal jako vychytal, já jsem všechno simuloval, ale prostě, když jsem to simuloval, tak se mi v té bráně actually dařilo. Takže Cedník asi nebude tak špatný brankář, jenom v mojich rukách to bude špatné. Ale začíná nám sezóna a já tady mám rozhovor požádat o trade. Tak to zase zkusíme, třeba to vyjde. Uvidíme, uvidíme. Myslím, že to nevyjde, ale zkusíme to. Tak, přesvědčit. Přemýšlel jsem a chci být vytradován do jiného týmu, tak pojďme, zkusme to, zase nic, oblíbenovaní, tady odmítnout, přesto chci, OK, tak nic, zase to nevyšlo, nedá se nic dělat, jdeme na první ligový zápas, tady jsem a dokonce budu i jednička týmu, to vypadá zatím, tak uvidíme, jak se nám povede náš první zápas v třetí sezóně v týmu New York Rangers a jdeme hrát zápas, pojďme na to. Tak jo, jsme tady, první zápas v nové třetí sezóně za tým New York Rangers, kteří mě draftovali asi tak na 258. pozici, ale jsem aktuálně jednička týmu a měl jsem dobré výsledky v přípravě, tak doufejme, že na to zavážeme i tady v tomhletom prvním zápase za v nové sezóně. První ale ovšem mají útok naši borci, konkrétně tam presuje, nevím kdo to je, s čísem, asi to byl Panarin nebo kdo, kde je ten puk tady, musím si povědět, Heiskanen, Robertson, musím si utěsnit tyčku, ty vole, dívej se, už je tam první gol, ty vole, to je hrozné, to je strašné, jak to tam ten borec úplně sám, ty to nejde takto, já jsem si to potěsnil tu tyčku a vydal jsem to akorát na hráče, který byl sám před bránou, 1-0 prohráváme. Tak doufejme, že není spoluhráči to honem rychle otočí, protože vstup do zápasu se vůbec nepovedl a Hintz už to zase znova táhne. Hintblom, dobrý, ty vole, hoši, ale zase tam byl úplně sám na tu dorážku, ještě jsem teďka vyčapal naštěstí. Panarin, pojď, dej tam bombu, zcela z první dobrá střela, ale brankář to tam vyčapal. Ty vole, proč mi ten brankář, já mám nějaký podělaný fakt ten ovela, že ten brankář si tady jezdí jak chce. Miller, Chris Kreider, ztratí puk nebo vybojuje, nebo co, aspoň třeba zibané a střela, dobrá střela, betony. Brankáře dala jsou připraveny, dobře teďka ale pressing našich borců, 13, to je Reinhardt před bránu, ale nebyl tam nikdo, kdo by ten puk sečoval, Reinhardt znova, ale lapačka Ettingera na svém místě, dobrá, třeba dobrý pokus, ale stále 1-0 prohrávám.
akci. Robertson na pravé straně už přejíždí do útočného pásma, půjde do střely. A střela a překažená. Musíme tady teďka dávat bacha. Přemístit se Chabot, Lindholm, střela, vyrážečka cedníka připravena. Robertson, Hintz, dostal se do střely, ale Robertson ještě dobře presuje, ale teďka už to hrají naši obránci. Lindgren může vyvést puk, ne Jacob Trouba. Tam bojuje ještě o puk, tam presuje jeden z našich bolců, to je Kapo Kako, podle mě je to tak, 24, chytil, dobře to zkusil, ale brankář Oettinger se chtěl přesunout, Johansson, Kapo Kako z otočky Oettingerovi přímo na hruď, chytá další puk brankář Dallasu. Dává to před bránu a tam už jsou obránci Dallasu, kteří se teďka můžou konečně trošičku oddechnout a vytáhnout puk z obraného pásma, Tyler Seguin. Prodostřeli, měl se tady uhlídat tyčku, rychle zpátky se musíme přesunout. Výborně, výborně, dobrý zákrok teďka, dobrá třeba od Segina, ale cedník byl teďkom pozorný a vytasil se s dobrým zákrokem teďkom. Zase jsem se tady vidět, je to hrozné, jak ten brankář furt vyjíždí. Stamkos dostal pěknou nahrávku na střed kluziště a je v útočném pásmu na to předranou Tarasenkova střela na brankáře Tinger na příkladem. Panarin zkusí do točky, ale netrefil tento bránu, ale ještě si vykoledoval aspoň faul a budeme hrát přesilovou hru, dobrá práce, bylo tam nějaké nedovolené bránění od Nemalainena. Tarasenko, Panarin půjde do celé, pojď zkusit do celé, nedostal se celé a teďka Johanssonova střela, opět lapačka, vyrazila puk mimo bránu Dallasu a teďkom se asi Dallas osvobodí, tak já si tady pro ten puk zase samozřejmě klasicky zajedu a pošleme to tady dál po manťáku na Tarasenka. Tarasenko může zajít další útočnou akci, Reinhardt. Poslu na Panarina, Panarin už je v útočném pásmu, střela z první do prostředka brány, Oettinger se nemusel ani snažit teďka na tento zákrok, teďka střela z první a Panarin už prostřelil brankáře Oettingera, srovnává na 1-1, pěkná akce, dobrá bomba, pěkný gól, první gól v sezóně, využila přesilovka, krásná práce. Podívejte se na to, pěkně vybojovaný puk, Tarasenko a tato pumelnice byla nechytatelná, Oettinger bezmocný. 2,75 minutky nás dělí od konce první části tohohle, první části prvního zápasu v třetí sezóně. Já byl tam teďkom pro změnu faul našich borců, Lindholm, bude do střely, střela, výborně, ty vole, rychle. Musím to držet, mám puk, výborně, teďka jsem ho udržel na svoji hrudi, ale je tam přesilová hra pro změnu Dallasu teďkom. Vyloučený byl zlínský odchovanec Filip Chytil a cedník to teďka bude muset činit, protože první buly vyhrávají naši borci, já doufám, že se toho honem rychle zbaví toho puku, ale tam je dobrá Radulová střela, stečovaná mimo, dobrý, nemusím se zasahovat a teďka Miller doufá, o, pacha padá, Fox už to musí vyhodit, hoši, tak musím ještě vtisnit tyčku, Fox, Miller už to vyhodí, dobrý, osvobození. Tady musím pohlídat tyčku, povědu trošičku, Radulov, střela, dobře, dobře, cedník, sice teďka to nebylo úplně dobře pokryté to levé místečko, ale lapačka tam byla, puk neskončil za bránou, to je, teda za bráně, to je důležité a teďkom ještě posledních 20 vteřinek musíme ubránit z této třetiny, Gurjanov na backstrema, backstrem půjde do střely, bacha, Domi si tam dobře posadit celého hráče a to je posledních 5 vteřinek z téhle úvodní části prvního zápasu třetí sezóny cedníka v New Yorku Rangers, už se nic nestane, jdeme na tu druhou třetinu za stavu 1-1. Prostřední část ještě začneme s přesilou v oslabení, teda tak, ještě půl minutky zbývá odehrát ve čtyřech a první bude vyhráli spíše hráči, Dallasu to vypadá, Seguin dostane se do střely, ne, Fox to tam dobře obtěžuje a taky se mu podařilo vyhodit. Posledních 10 vteřinek a máme puk v útočném pásmu, Kapo Kako ještě z otočky to zkusil, tam s 88, nevím kdo to je, Johansson, asi ne, ale puk máme my, každopádně už je konec přes oslabení a vypije Kapo Kako, dobře tam nachází chvíli, pak chytila ten, pěkně to tam našel ještě na 68, toto je Jarda Jager, ten asi úplně ne, Fox, dobrá teďka akce z otoč, teda střela z první ještě dorážky, tam to dává pod sebe, je to ještě v útočném pásmu, stečovaná střela, všecko v pořádku, nemusím zasahovat, Kreider na modrou, Lindgrenova celá trefou pouze Kreidera, škoda, dobrá střela by to mohla být, kdyby tam nestál v té střele náš borec, střela, dobrý, ne, jsem se nemusel zasahovat, v cestě střely stáli obránci v levém rohu, Reinhardt jako vítěz, dává na modrou na Lindgrena, Reinhardt zkusí dobře vystřelit, ale Oettinger znova ten puk našel a přikryl do lapačky, škoda. Stamkos je na buli a podaří se mu to vyhrát na modrou, Jacob Trouba, vyrážečka Oettingera připravena, ale Panarin ještě uhrál ten puk, dá to na Stamkose, Stamkos už ale o ten puk přišel, Gurjanov, ale každopádně puk je stále v útočném pásmu, Stamkos, Tarasenko, dá to na modrou, dá to na modrou, nedá to na modrou, dá to na sebe, střela krásně, klíčí umístěna, na tohle už byl Oettinger krátký. No a Tarasenko si bere vedení pro náš tým, 2-1, dobrá práce našeho útočníka Vladimira Tarasenka, good job, good job. Johansson, tady Johansson, tady Johansson, ok, 28, pod sebe krásně nachytila, pěkná střela, ale dobré reflexy Oettingera, pěkně, pěkná kombinace našich borců.
Hairley, bude střela, kde to je ten puk, výborně, není to výborné, teď to je výborné, ještě na dvakrát, držím, nebudu rozehrávat trošičku zmatky teďka, ale puk se udržel před brankou, čarou, to je hlavní. Jak říkám, trošičku zmatky, ale bacha, teďka hejska nedává střela, stečovaná ještě, že tak teďkom, to letělo naštěstí mimo, ten tam puk jsem vůbec neměl pod kontrolou a Kreider už, ale ztratil puk a nenechal je zakončit, Reinhardt už je v útočném pásmu, pojď do celé, neboj se, dá to pod sebe, dobrá střela, Miller, zkusí to dobré, teďka ještě dorážky, ale kde je puk, Utinger ho přikryl pod své chrániče, rukavice. Tady ten dobře zavírá trouba Mantinea před bránou, Reinhardt střela, ještě to nahrávala Kreider, teďka pěkná kombinace, Utinger znova připraven. Tarasenko dobře vyvolal puk, Panarin, a to byl podle mě faul, je to tak, určitě tam bylo podražení, budeme hrát další přesilovku, podaří se nám vyloužit i tu druhou v tomhle zápase. Druhé třetiny, já se rychle ten puk sjedu, jestli to půjde ke mně teda, ale vypadá to, že mi to nenechají, bacha Zibane, já to teďkom ztratil, kdyby mi to radši nechal, to tam je štve trošičku, Kreider a to už je konec přesilové hry, která se nám vůbec nepodařila, ani jsme se na nevystřelili pořádně na bránu, to je škoda, a teďka Stamkos, dobře, backendem doskusil Kapo Kako. Kreider ještě vystřelí, nevystřelí, do té střely se nedostane a poslední minutka z první, druhé třetiny teda, pardon. Teďka nemají kudy projít hráči Dallasu, teďka Jan Krok přešel přes modrou, ale byl rychle, ne, Heiskanenova střela, vyrážička cedníka připravena, poslední vteřina, konec druhé části, vedeme 2-1, pojďme to ještě udržet i v té třetí části. Tři střely, tolik přesně na mě letělo, ve druhé třetině se Dallas moc neukázal, celkově na mě za ty dvě třetiny letělo 10 střel, takže úspěšnost aktuálně 90%, no. Doufám teďka teda, že to těch střel na mě tolik už nepoletí a hlavně, že všechny střely udržím před bránou nebo před brankovou čarou, uvidíme. Fox teďka tady trošičku čaruje, ale dobrý, už je to všechno zažehnané. No, není Hairley, ale byl to offside. U Mantinou, teďka ty souboje tam jsou trošičku pikantní a vyvrcholí to až faul našeho borce, který sekal a Vladimír Tarasenko střelec z našeho vedoucího gólu je vyloučen a my budeme na oslabení. Takže cedník musí být teďkom pozorný, uvidíme, kdo vyhraje první bully, jsou to hráči Dallasu a puk je kde, budu držet radši. Dallasu, ale nepřešel přes modrou čáru, přešel a konec střela, ty vogo, na zálenější tyč, nemusel jsem zasahovat a Dallas se sám vyhnal z útočného pásma. Tam Johnson dobře, střela z první, Oettinger, všecko přikryl a ještě dobrý pressing našich borců, Oettinger to rozehrál, ne úplně přesně. Oslabení, backstream, půjde do střely, nebo nepůjde, tady jsem u, nepůjde do střely, počeho toto nechají vystřelit naši obránci a Jacob Trouba už může vyhodit, ne, podaří se, nepodaří se, Gurianov. Dobrý, všecko v pohodě, nejka nevím, jak se tady toto chytá, drž to, dobrý, už je to všecko v cajku, doufám, je to tak. Bulí v útočném pásmu, na které se staví Panarin, 93, ne, je to Zibane a Reinhardtova střela backendem, ale Oettinger znova pozorný, to byla docela nebezpečná střela. Bulí teďka na pravé straně, vyhráje kdo, vypadá to, že náš borec, ano, Fox, a střela bude do modré, nebude, Panarin, Tarasenkova střela, lapačka Oettingera, opět připravena. Střel máme spoustu, ale zdá se mi, že nejsou moc nebezpečné, teda nechci nějak podceňovat vaše střelce, ale se mi zdá, že Oettinger, kromě téhle, jinak s těma střelama nemá moc práci, teďka Oettinger předvedl hezký zákrok. Už vypadá to, že má nakročeno do útočného pásma, Robertson, dostane se do celé, nedostane depu, tady to vyjelo podél mojeho, dobře, jsem to utěsnil tu tyčku, tak teďko teda to bylo tak, že jsem ten puk udržel mimo svoji klec, ale je důležité, že nebezpečí už je zažehnáno. Stamko stále drží, dá se to na střed a mohl by jí dostřelit. Jacob Trouba napsáhl, ale Oettinger na to zase viděl a myslím, že to zase nebyl úplně těžký zákrok pro brankáře Dallasu. No myslím si, že jsme jasně lepším týmem, vyhrá navazování 13-13 a na střed taky určitě vedeme, ale stav stále 2-1, jak říkám, myslím si, že opravdu, že ty naše střely nejsou úplně tolik nebezpečné. Třeba chytil, teďka to zkusí, backendem, Johnson z otočky. Nase to bylo, jenom Oettinger přikrývá puk. Tak co teďko bulí, podaří se nám vyhrát a Trouba by to mohl dát, Reinhardt střela z první, to byla docela dobrá střela, ale nemířila na bránu, to je škoda, bude střela, bacha na to Segin, myslím, že teďka jsem to vychytal, po čem mi zabrnil ovladač, Jan Krok, naši borci couvají, výborně to ustáli a pozičně uhráli, Lindgren v souboji v levém mantinelu, puk je stále ale v rohu a vyjede jako Lindholm, výborně držím, yes. Hazování po mojí a levici vyhrávají hráči Dallasu, Radulov, ty vole, dobře, výrážečka cedníka byla na svém místě, Tarasenko vyjede jako vítěz, bacha, no dobře, to vytečovali pryč a po ještě minuta a 15 vteřin nás dělí od výhry, první výhry v této sezóně, Stamkos, pojď, dej tam gola, zkus to, Tarasenko zkusil to, ale Oettinger znova zazářil. Napravo už je Jarnkrok rozjetý, přechází a pozor,
Oettinger vyjíždí z brány a Lindgren teďka by to mohl zkusit do prázdné brány. Trefuje, netrefuje, přestřelil prázdnou bránu a Grušnikov už je u puku a rozjíždí akci Dallasu. Dallas to tedy zkouší v šesti, Jan Krok už přejel přes modrou čáru. Radulov teďka 100% soustředění, cedník připraven, výborně. Tyler Seguin, Radulovová střela stečovaná mimo. Musím se teďka podívat poslední 20 vteřin. Chris Kreider, pojď vykopni to, vykopni to. Upukuje kdo? Ach, ty vole, rychle, tady, yes, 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 ty vole, tak teďka co to bylo, tak to mi říkej rychle, to jsem to, tak na poslední chvíli jsem to vykopl, Radulov, Šarot, střela, kde to je ten puk, držím, tak teď se pojďme podívat na to, jak jsem ten puk vykopl, to byla dobrá halus. Tak teďka mě tady podle mě zavařili, ale moji vlastní obránci, protože ten puk letěl tady, a tady on se jenom, Seguin se o tom jenom tak ohnal úplně a na, tak a ten puk letěl do brány a na poslední chvíli jsem tam dal svůj beton a puk jsem vykopl, tak to je takový jednoduchý sice zákrok, nebo ta střela vůbec nebyla prudká, ale bylo to nečekané, tak to si myslím, že to je zákrok tohoto zápasu pro mě v tom případě. Hned to použiju na náhledový obrázek na tohleto video, ale pozor, ještě mají 9 vteřin stále hráči Dallasu a vhazování je po mojí právici, takže musím být připraven, snad to nevyrovnají, pojďme být teďka naprosto soustředění, vyhrané bully, Harleyho střela stečovaná mimo, 6 vteřin, Gurjanov, 5, 4 za bránou, Fox, Miller, vypadá to, že už to dopadne dobře a potok nebo cedník vychytá první vítězství v prvním zápase v třetí sezóně za tým New York Rangers. Teďka mi teda celkem zavařili borci ke konci tady posledních minutka, tak tam na mě letěly asi 3 střely, ale celkově na mě letělo pouze 19 střel a pozor, třetí hvězda zápasu, tak to si myslím, že poprvé jsem jednou z hvězd zápasu a tady v téhleté sérii za brankáře, ale důležité je, že vyhráváme 2-1, pustil jsem pouze jeden gól. Naši borci dali 41 střel, což je brutálně moc, ale 39 jich pokryl brankář Oettinger, ale jak říkám, myslím si, že spousta těch střel byla takových doprostředka, že se na to ani brankář Oettinger moc nemusel snažit a já jsem jich pokryl 18, úspěšnost bude něco málo přes 95% si myslím. Ano, pěkně poplácáme s trenérem a úspěšnost zákroku je, hned to jdeme omrknout, 94,7%, takže řekněme se nějakých 95. Zůstávám jedničkou našeho týmu, celkově mám hodnocení Bčko a jako další zápas nás čeká tým Anaheimu, uvidíme, co nás teďka tady bude a budu chytat, je to tak, uvidíme. Teďka, když budu jednička zápasu, teda týmu, tak bude spoustu zápasů, budeme asi hrát na streamu a spoustu zápasů budeme simulovat a spoustu zápasů budu hrát asi za kamerou, takže asi tak nějak, no a já vás pro vás samozřejmě tady další otázku, aby jsme trošičku boostnuli YouTube algoritmus a ta otázka je naprosto jednoduchá. Který brankář dal v této sezóně, je to asi tak týden, možná 14 dní zpátky maximálně, góla přes celé hřiště. Nebudu vám dávat žádnou napovědu, prostě byste to měli vědět, nebo pokud nevíte jméno toho brankáře, napište mi aspoň z jakého týmu ten brankář byl. A kdo to bude vědět, tak mě prostě podpoří a to je všecko. Takže to bude ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Myslím, že dneska bylo spoustu hezkých zákroků, spoustu jsme toho dokázali. Začali jsme další třetí sezónu, no a tak to je asi tak všecko, myslím, že to dneska bylo stálo za to. Takže já bych si ten like určitě dal, dám si ho taky. Takže mi ho dejte prosím vás taky, pokud ještě nemáte odběr, tak vás poprosím o odběr. Do těch komentářů mi napište toho brankáře, který dal teďkon fíka nedávno. No a uslyšíme se nebo uvidíme se u příštího videa nebo na streamu. Dneska asi pravděpodobně bude stream tady po tomhletom videu, takže tam dojdete mě pozdravit. Mějte se fanfarově a čus čus.